položte šálu na hlavu. Jedna strana musí být delší než ta druhá. Kratší strana by měla být hodně krátká. Připněte ji k podšátku na temeni hlavy. Přikryjte tuto část obličeje a obtočte kolem hlavy. Můžete šálu stáhnout a vytvořit na ní přehyby. Ale to teď dělat nebudu. Tak toto utáhnu a přišpendlím. Tento způsob zaručí, že vaše hruď bude dostatečně zakrytá. Poté uchopte tento přirozený záhyb a obtočte jej kolem hlavy. Toto je obyčejné vázání šály. Po stranách to zašpendlete. Teď vezměte tuto část a přetáhněte ji přes obličej. Tuto část zahněte dovnitř a utvořte přehyb. Přišpendlete jej k podšátku. To samé udělejte na druhé straně. Připněte k podšátku všechny vrstvy vašeho nikábu. Pokud je potřeba, umístěte tam dva špendlíky. Pod čepičku můžete stáhnout více k očím, pokud chcete být více zakrytá. Vezměte tuto část za roh a připevněte ji k podšátku. To samé udělejte s druhou stranou. Uchopte tuto část a přetáhněte ji dopředu, jak to jen jde, a nechte ji být. Poté vezměte zadní část šály a přetáhněte ji dopředu. Takto budete schopni zakrýt čelo, do jaké míry jen chcete. Zde to pevně přišpendlete. To samé udělejte na druhé straně. Uchopte tuto stranu. Toto je ta kratší část.
Tuto delší stranu protáhněte pod tou kratší a obtočte kolem hlavy. Upravte. Pak vezměte tyto dvě strany a připněte je ke své abáje. Tuto část přehneme a přišpendlíme špendlíkem. Jeden špendlík umístěte i na druhou stranu. Pokud není menší část na gumu, tak ji přišpendlete k podšátku. Ať není příliš těsná, protože pak by vám byl vidět obličej. Zašpendlete. Přetáhněte přes obličej, ale ne příliš těsně, aby nebyl vidět. V této fázi jsou vidět špendlíky. Vezměte si šátek a sepněte ho pod bradou. A máte tento velmi jednoduchý nikáb. Zavažte ho na temeni hlavy. Toto je dvouvrstvý nikáb. Toto je trojvrstvý nikáb. Je na suchý zip a má i tkaníčky. Takže je maximálně zajištěný. Nasaďte ho na obličej. Zavažte tkaníčky. A sepněte suchým zipem. Pokud chcete být ještě cudnější, nechte si přes oči tuto vrstvu. Je průhledná. A pokud vám to nestačí, protože si můžete všimnout, že jsou mi trochu vidět oči. To kvůli tomu, že je bílý, tak prosvítá.
Nikáb se váže přes hijab.